Takže zdravím lidi, dneska bych se chtěl pověnovat věci, která je stokrát omílaná různě po fórech, po různých YouTubeových videích, hodně to probíral Killeros na svém kanále, jedná se o tlumivku ke svářečce. Já jsem si udělal zapalovač k levnému invertoru, k levné svářečce a všimnul jsem si, že vzhledem k tomu, že v tom zapalovači je vlastně transformátor navinutý na jádru z televizního trafa, tak z televizního trafa ze staré televize, teslácký, to znamená veliký trafo relativně. A všimnul jsem si toho, že když svařuju s tím levným invertorem malým a použiju, mám tam zapojený ten tykový zapalovač a svařuju s obalenou elektrodou, tak se to prostě chovalo násobně líp, jo. Tak jsem si říkal, že to asi bude tím, že prostě ten transformátor, který vlastně dává to vysoké napětí do toho prototypový zapalování, to HF-ko, tak je indučnost, že jo. Takže se to chová jako tlumivka. Tak jsem si říkal, že zkusím udělat tu tlumivku zvlášť a podívám se, jako jak to bude fungovat. Protože ta malá svářečka je vlastně docela šikovná. Já mám migovou svářečku, která je veliká, samozřejmě taky umí prostě svařovat s obalenou elektrodou, ale je veliká, že jo. A já jsem zrovna tou dobou, kdy jsem si koupil toho miga, začal jsem se s tím učit, tak jsem potřeboval prostě něco udělat na plotě a tohle. A tahal jsem sebou tu krávu, musel jsem vyndavat drát, nebo jsem prostě musel odpojit hořák, že jo, když jsem to chtěl převést někam na chatu. A když jsem neodpověděl hořát, tak zase jsem se o něj docela bál, to sebou vláčet a tohle. No říkám, tak prostě rozhodlo to jednoduchá věc, začal jsem se věnovat tomu tygovému zapalovači a k tomu jsem si kupoval tu levnou svářečku. A od té doby, když něco dělám takhle na zahradě, tak prostě svařuju obalenou elektrodu a dělám s tou malou svářečkou. No a vzhledem tomu, že se ta malá svářečka mnohem líp chovala s tím tygovým zapalovačem, tak jsem sebou vláčel i ten tygový zapalovač. Takže jsem se rozhodl udělat si tu tlumivku zvlášť. A dneska se podíváme na to, jak to dopadlo. Dopadlo to velmi dobře, předesílám. Jako opravdu mě to strašně překvapilo. Ta tlumivka vypadá takhle, asi přepnu kameru, aby jsme to viděli. Tlumivka dopadla takhle. Dal jsem to do krabičky, takhle je, tady máme ten tygový zapalovač můj. Tady je malá svářečka, malý invertor. A k ní prostě tato tlumivka, jo. Udělal jsem to do krabičky, aby to bylo prostě přenosný, vede z toho drát, který se samozřejmě zapojí do svářečky. No a teď se podíváme, jak to vypadá uvnitř. Tak, tady to máme zevnitř, já zkusím ještě nějak nastavit světlo, aby to bylo líp vidět. Jo. Tak, tlumivka je udělaná jednoduše, tady vidíte jádro z toho televizního trafa, který je montovaný do jednoduché krabičky, která je sletovaná, je udělaná z takového sádrokartonářského profilu, s tím, že jsem musel zkrátit ty stěny, no pak zastřihnout ty konce a udělat nějaký úhly. Není úplně krásná ta krabička, ale budiš, stačí to zatím. No a tlumivka je jednoduchá, tohleto, co tam vidíte, je 16 lanko, tadyhle mám kousek. Tu je to normální elektrovodní lano elektrikářský. Už ani nevím, kolik to stálo. Možná bych mohl dát odkaz na tu firmu, protože měli docela levný i svařovací kabely, mě tak napadá. Asi 79 DPH za 16 gumovou HN01. Nic, to je mimo téma. Takže tlumivka je nevinutá úplně jednoduše. Je to nějakých 16 závitů tady toho drátu, 6 opru, nebo 17 závitů tohleto drátu, opružu ze 17. To číslo, ten počet závitů není nějak zásadní, prostě kolik se mi jich tam vešlo, tolik se jich tam vešlo. Sami vidíte, že to není žádná nádhra, že mi tamhle jeden trošku ujíždí. No budiš, říkám, trošku zase jsem chvátal, snažím se to dělat jednoduše. Tadyhle je rychlospojka, malá. A drát je přivedený celkem jednoduše. Tadyhle jsem udělal akorát spojení na ten gumový drát. Průchodku zatím nemám. Tak jsem tam udělal jakoby průchodku z vulkanizační pásky, což se mi celkem osvědčilo, protože tím vám vlastně vznikne gumová průchodka. Jo, vulkanizační páska je geniální věc, jakmile tohleto
tuhle tu gumu natáhnete a přiložíte k sobě, tak už ji od sebe nikdy nedostanete, stane se z toho víceméně jednolitá guma. Fajn věc, opravdu fajn věc. Takže zatím takhle, říkám, udělal jsem to jednoduše. A přemýšlím o tom normálně, že bych tohleto vyráběl na kšeft. Nevím. Ještě v závěru se k tomu trošku vrátím. No a my se teď budeme podívat, jak se ta tlumivka chová tady s tou malou svářečkou. Jo, ještě bych chtěl podotknout, že dneska nebudu dělat žádný extenzivní testy, žádný venkovní testy, protože venku prší a nechce se mi tam a navíc nějaký 10 hodin večer. A zkusím to tady na stole a zkusím to s malým proudem, že sami uvidíte, že ten rozdíl s tou tlumivkou je prostě obrovský. Takže nečekejte žádný velký sváření dneska. Budeme jenom chytat oblouk víceméně malým proudem, že jsme vevnitř, tak tady nechci se tu udusit z výparů a tak, takže jdeme na to. Tak, jdeme na to, já doufám, že to bude nějak aspoň trošku rozumně vidět. Mimochodem, to je hroznej oprus, jako točit to video, jak si člověk musí nastavit světla a všechno možný. Záběr, už to tady řeším 5 minut, jo. No snad to bude nějak vidět, když tak to přetočím hold. Hrozně milý místo. No. Nějak to dopadne. Takže, máme tady setup. Svářečka. Tlumivka. Příšerný kleště. Ty jsem vlastně dostal k tomu migu. Tady ty byly ještě horší. Ale tyhle ty fakt nejsou dobrý. Hlavní problém je v tom, zase Killeros to popisuje, tohle to není měď, já jsem tam na to dal, jestli to bude trošku vidět, já jsem tam na to dal měděný pásek, ale slabunkej. A hlavní problém těch kleští je to, že nemají sílu. Jo, když to srovnáte s těma KS315, tak to prostě nemá sílu. Nic. Jdem se věnovat tlumivce. Tak, takový krásný kus železa z mých úplných začátků, což je asi 4 měsíce zpátky. Na svářečce je nastavený 70 Ampér, já tam nastavím mnohem méně, já tam nastavím úplný minimum, co umím. Podívám se, což je 20 Ampér, podívám se, jestli nemám zapnutý nějaký odstarty, antistiky. Já vezmu elektrodu Magdo. Jo, svařovací elektroda z Unihoby vlastně. Za prvý si myslím, že už jsou tam nějakou dobu v tom Unihoby, takže můžu být taky zdrohlý. A je to elektroda 7016 a fakt strašně blbě zapaluje. Jinak tahle svářečka, když koupíte elektrodu ESAP EB121 třeba, nebo tadyhle ten Chemweld 7000, což je bazická elektroda, a nebo tadyhle ta Supra, což je rutila, Supra 6012, tam zapaluje úplně nádherně, to je rutilka. Ale tenhle ten Chemweld se chová úplně luxusně, Chemweld 7000, a s touhle svářečkou bezvadně funguje i EB121, klasická SAB elektroda. Tak, podíváme se, jak nám to zapaluje. Tohle je teda elektroda MAG, s kterou ta se tak příšerně lepí, ta elektroda, že s ní fakt nerad dělám. Je to skoro prostě pro mě nemožný s ní pracovat. Ne? Podotýkám, že neumím svářet. Jo? Já mám nasvařovaných, ježišmarja, 30 elektrod doteď. Takže umím prd. Ale teď máme 20 Ampér. Máme 20 Ampér, svařujeme bez tlumivky. Dneska točíme video o tlumivce, takže konečně přestanu mlít a zkusíme to s těma 20 Ampérama. Já to budu dělat tak, že 10krát ťuknu a uvidíme, z kolika pokusů, škrábnutí se mi povede jako natáhnout oblouk bez tlumivky.
Jo. Takže jdeme na to. Já si myslím, že ani tu kuku mít vlastně nemusím. Takže jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Nezapomeňte, že jsme na 20 amperách, jo? Ještě jednou. Jedna, no teď chytnu, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Jo, když už to jako bych chtělo zapálit, tak ten oblouk je tak kratěnký, že v žádném případě ho nedokážu udržet. Jo. Samozřejmě, když přidám, si tady chvilku bliknu, když přidám na 70-80 ampér, taky prd. Jo, prostě tahleta, podotýkám, ESAB zapaluje mnohem líp v této konfiguraci. Jo? Nic, vrátíme se zpátky na 20 ampér a zapojíme tu tlumivku. A budeme zase počítat. Tlumivku, kde máš díru? Tak. Doufám, že tam bude něco slyšet, ona ta svářečka dělala carambajs. No, takže jo, jdem počítat. Takže znova, 20 amper, tlumivka. A zase 10x zkusím. A uvidíte, kolikrát se to zapálí, jo? Takže jedna, prd. A jsem si ho opálil předtím. Jdeme na to, jo? Koukejte. Jedna. Ty jsi ale odborník. Ježišmarja. Nemáš to zaplý. Tak znova, jo? Znova. Třeba se to už podaří. Takže počítám. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, 6, 7, 8, 9, 10. Znova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Vidíte, že to dělám blbě, skoro schválně, aby mi ten oblouk nedržel, protože on drží. Teď se podíváme, jak dlouhý ten oblouk na 25 amperách dokáže být. Podotýkám, že svářečka má na prázdno 65 V, což není úplně málo. Není to ani hodně, ale ta migovka má 45, to je málo na MMAčku. Jo, takže tohle je lepší. Na elektrodu. Si malinko očistím, jsem si to udělal. A teď se dívejte, jak ten oblouk dokáže být dlouhatánský s tou tlumivkou. Na 20 amperách. Vidíte, že tavím železo, jo? To je prostě super, to jsem mě nevěděl, jestli vůbec jde. 20 amperama. No, takže takhle. Oblouk krásně natahuje. Já bacha, abych to nevyhořel. Ale stejně vám asi ještě ukážu, jak i tahle ta mizerná elektroda chytá při nějakým větším proudu. 60 tam dám, jo? Tam byla asi jiná písnička.
Hnusná černá struska, já si myslím, že je ta elektroda možná zvlhlá, nevím, jo. Už tadyhle čapnu tu sukru, nebo ten Fendelt. Tak uvidíte, jak bude krásně zapalovat. To je prostě super elektroda, ten Fendelt, to je paráda. No, tak, co dál? Možná bychom se na to mohli podívat přes klíčko, zkusím to nějak nastavit. A jo, vlastně ještě jedna věc, že jsem chtěl ukázat, jak to zapaluje s Hemweldem bez tlumivky na 60 amperách. Hemweld 7000, elektroda E6013. Jo, pohoda, tohle svářička nemá problém. A prostě nemá problém zapalovat. Jo, ale proč ta tlumivka prostě způsobí to, že i s horší elektrodou se vám povede zapálit oblouk. Když máte třeba zvlhlou, nebo já nevím. Prostě to zapálení toho oblouku je měkčí, prostě je mnohem ochotnější držet. Ten oblouk je stabilnější a prostě chce hořet. Úplně to na něm vidíte, jak ten oblouk chce hořet. Tak, napřed to zkusíme ještě bez toho sklíčka zblízka. Tady vidíte, jak krásně mám svářit, jo? To je prostě... Jsem fakt jako odborník. To jsou sváry, co? To je paráda. Tak, napneme svářidlo a teď jsme teda bez tlumivky, tady ta moje velmi neoblíbená elektroda. No dobře, jak si vezmu rukavice. Těch 20 amperách se nebude dít skoro nic. Jo, vidíte to, že i když ten oblouček chytnu, tak je tak kratěnky, že není v ní silá ho udržet. A ono ho spíš teď jsem ho chytnul, ale neudržím ho, protože on je kratěnky, jo, má pár milimetrů a nedá se s ním dělat nic. No, tak dáme tam tlumivku. Bujný obloučky teď. Šubo tam. Vidíte to? Krása. Aby jsme byli konzistentní, tak napřed bez tlumivky. Bude jenom prskat. No zase, jaký je stačný oblouk, jo? Ale, jak vidíte, velmi neochotně. Zapojíme tlumivku. A teď tady doufám, že tam ten oblouk bude vidět, no, snad jo. Vidíte, jak to krásně tahá ten oblouk? To je prostě paráda. Ty, to má několik centimetrů.
nádhera. To je prostě nádhera. Tak jo, takže to byly takový trošku neumětelský pokusy. Pokusy s tou tlumivkou. Ještě jsem si říkal, že něco malinko jako k těm fyzikálním základům toho možná budu mít nesmysly, nejsem žádný elektroinženýr. Ale v principu kondenzátor a tlumivka jsou vlastně opačné součástky. Kondenzátor, když na něj přivedete napětí, tak první v první okamžiku je tam zkrat, než se ten kondenzátor nabije. To znamená, kondenzátor začne odebírat velký proud ve chvíli, kdy na něj přivedete napětí. Jo, jakmile se ten kondenzátor nabije, tak už nebere proud žádnej. Naopak, když ho vybíjíte, tak jako když vezmete vývody, tak si prskne, že jo. Tlumivka je pravý opak kondenzátoru, respektive indučnost versus kapacita. Kondenzátor má kapacitu, tlumivka má indučnost. Tlumivka se chová opačně. Když na ní přivedete proud, tak teoreticky na začátku toho přivedení toho proudu je ten proud nekonečně malej. A ta tlumivka se taky začne nabíjet jako ten kondenzátor. Akorát, že na rozdíl od kondenzátoru, který když se nabíjí, tak proud klesá, tak u té tlumivky, když se nabíjí, tak ten proud roste. Čili ty součástky jsou opravdu vůči sobě opačný, i se tak používají v rezonančních obvodech. Když má něco kmitat, použije se indučnost a kapacita a vytvoří se kmitavý obvod rezonanční. No a teď, jak to souvisí s těma svářečkama? Podle mýho názoru, možná mě opravte, říkám, možná se tady nějaký elektroinženýr vyštudovaný mi bude tlemit, že tady melu nesmysly, ale z mýho pohledu, ona změkčuje to zapálení toho oblouku, protože vlastně děje se to, že vy uzavřete ten elektrický obvod a na začátku, než se ta tlumivka nabije, tak prostě ten proud se zvětšuje postupně. A naopak, a tohle vlastně už nevím, to bych kecal nesmysly, proč je oblouk delší s tlumivkou, to vlastně nevím. Jo? Jenomže měkčejíc se zapaluje, to si myslím, že je tím náběhem toho proudu. Možná, že při tom oblouku, jak ten proud teče, tak ona vlastně tím, že se zase vybíjí, když oddálíte tu elektrodu, tím, že se zase zpátky vybíjí ten nahromaděný proud, nahromaděná energie, tak možná tímhletím mechanismem stabilizuje ten oblouk. Je to vlastně docela dobře možný. Možná mi to kdo potvrdí, možná, že ne. Takhle si to prostě myslím, že to je. A proto se ty tlumivky používají. Když se podíváte do velkých svářeček, tak tam jsou obludy, které prostě by dneska stály, ježišmarja, tisíce peněz. Když máte nějakou 350 amperovou svářečku, trafovou, tak tam jsou tlumivky. Když se podívejte na Killerzou videa, na VLS315, tam jsou prostě tlumivky, to musí vážit, ježišmarja, 20 kilo, jo, nebo kolik, jo. A musí to stát peníze to vyrobit, ty oddělený závěr jim. Takže ta tlumivka určitě není zbytečná věc. No. Já když jsem svařoval na té zahradě, tak jsem říkal, jako měl jsem dobrý elektrody, všechno, ale prostě pak jsem si vzal tu tlumivku a bylo to prostě příjemnější, jednodušší s tím pracovat. Jste na plotě, na hromadě dřeva jsem stál, prostě tohleto. A s tou tlumivkou to bylo příjemnější, takže tolik za mě tady k tomu. No, jinak přemýšlím o tom, že bych ty tlumivky vyráběl. Schválně, kdybyste o to měli do zájem, takovouhle krabičku. Koukal jsem právě, se dají sehnat i ty jádra. Vyšlo by to tak kolem 1000, málo to není, ale myslím si, že by se to do toho litru vešlo. Nevím, kolik by na tom bylo práce, jo? To ještě musím pořádně nějak prostě promyslet. No. Ale zkuste mi napsat, kdybyste o to měli někdo zájem, mohl bych je klidně vyrábět. Opravdu to svařování to dělá prostě příjemnější, mě se to hrozně líbí s tím. No. Samozřejmě je to jenom pro ty, kdo mají levný invertor a mají tam prostě, nemají tam tlumivku. No. Ještě jinak tlumivka invertor versus tlumivka trafosvářečka. Tady je zajímavý, jsem se nějakým způsobem trefil, že tam má opravdu obrovský účinek tato tlumivka. A je to vlastně transformátorový jádro, který je dělen na vyšší frekvence. V televizi běží řádkový rozklad na 15 625 Hz v normě, kterou jsme používali. A je to vlastně vysokofrekvenční jádro. Mě zajímavé, jak dobře se tato tlumivka chová jako s invertorem. Neskusím jít s trafosvářečkou, protože tu trafosvářečku nemám, ale obecně si myslím a obecně to vidím, že invertorové svářečky mají ty tlumivky dělané s feritovým jádrem a relativně malým počtem závitů. Jestli to souvisí s tou frekvencí toho spínaného zdroje,
Asi jo, protože tam vlastně nejsou žádný vyhlazovací kondenzátory. To znamená, to napětí, který leze z toho koncového stupně nebo z toho invertoru, tak je pulzní. Sice třeba na 40, 50, 60 kHz, ale je pulzní. Tak možná, že ta tlumivka se prostě díky tomuhle tomu, nebo možná, že díky této frekvenci je potřeba tlumivka, která prostě má úplně jiný parametry, než prostě tlumivka do transformátorové svářečky, která samozřejmě běží na 50 Hz a to pulzní napětí, který jde je za usměrňovačem, tak má řekněme těch 100 Hz, pokud je to jednofázová svářečka. No, takže jsem si to hezky vysvětlil, vlastně je to logický. No, takže jak jsem říkal, můžu je zkusit vyrábět, kdybyste o to stáli, ale to není až tak pracný, taky to není levný. Jo? Nejlepší je samozřejmě koupit si svářečku, která tu tlumivku má, prostě dobrou svářečku. No. Ale já se rád hraju, já se rád stavím věci, takže jsem si ji postavil, nebo jsem si ji vyrobil. A líbí se mi to. No, ještě pár slov k tomu, co mě čeká teďkon. Jedna z věcí, který jsem se teď věnoval, je tohle. To je světýlko na svářečku. Protože já tady mám sice slušnou lampu, ale prostě polovatelnou všechno, ale prostě někdy na to nevidím, až štve mě to, takže prostě světýlko na hubici, jo, že prostě si posvítíte na to, co zrovna děláte, otoční, taky přemýšlím o nějaký výrobě, je to celkem snadný a nebylo by to drahý. To je jedna věc. Takže to ještě bude jedno video tady o tom. Další věc, co mě čeká, je, budu natáčet o tady mým tykovým zapalovači. Můžete to najít v mým videu předchozím, HF tykový zapalovač. Chci tam udělat nějaký funkce, které budou napojené přes Bluetooth na telefon. To znamená, píšu aplikaci na telefon, která to bude ovládat. Protože tady nechci mít žádný ovládací prvky, protože to slouží jako šlapka na zem. To znamená, se to bude celý ovládat telefonem, tak o tom taky bude video. A třetí věc je kompresor. Budu tam upravovat nějaké časování toho relátka, můžete se podívat na video o kompresoru předchozí. Kompresor slouží, opravdu ještě chci natočit, jak jsem ho teď používám. Jsem si koupil stříkací pistole, je to prostě ten kompresor, je úžasná věc. Nechápu, jak jsem bez něj to teďka mohl bejt. No a mám kompresor za nula peněz, takže ještě o tomhletom bude nějaký video, jsem s tím fakt strašně spokojený. Stříká to krásně, funguje to bezvadně a budu tam dělat nějakou ještě úpravu, takže to bude další video. No, takže to je dneska asi všechno. Mockrát děkuju za pozornost. Poprosím samozřejmě o like, ať se to trošku hejbe na tom YouTube. A mějte se parádně.